Konečně se k nám dostaly i velké luzony. Ten malý jsme si stihli nafilmovat ještě před Vánocem, ale pak byly dlouho nedostupní. Ta první várka zmizela okamžitě, protože o ty nože byl obrovský zájem. Zatímco ten, já ho označuju za malý, ale to je, on je 5 palců v zavřeném stavu, což je u normálních výrobců maximální velikost zavíráku. Já to tak taky vnímám, výjimky jsou u Spiderka, Polis, Military, Emersony byly větší a celkem přirozeně. Třeba ZTčko si myslím, že tu 5 palcovou hranici nikdy nepřekročilo. Když to u Cold Steelu je to zcela běžná věc. V zavřeném stavu 7,5 palce, to znamená takhle otevřený běžný zavírací nůž má tuhle tu délku v otevřeném stavu. Kolem 8 palců ty větší. A to parádní monstrum. Není tak úplně ve šlépě jejich původních Voyagerů. To je jinak tvarovaný, má to takový až pocud lehce styletovský vzhled a taky až pocud. Možná je to clip point to styleta. V zásadě vlastně, pokud to nemyslíme takhle zahnutý clip point, tak ano. Záštity v čepeli. Tady je ještě velká pojistka proti samovolnému zavření. To se u takovýhleho nože rozhodně hodí, protože ty páky jsou obrovský a nehoda by se stát mohla a při této velikosti by to žádná menší nehoda nebyla. Zvláštní plastový široký klips. Nehoda se stane hned, já jsem se dneska říznul, vůbec nevím o co. A kdy rozbaloval jsem nože na focení, najednou koukám, že mám krev. Vůbec nevím, o co se to stalo, jestli o krabičku, o nůž, nevím.